vítám u dnešního videa. Tohle to byla zase taková spontánní rychlovečka, protože už je docela dost hodin, podle mě něco po 8, jestli se nepletu. A my jsme docela pozdě, až někdy kolem 17:30, vyráželi dneska s Kájou směr Action a DMko a Pepko a tak. Protože jsme měli dneska, já jsem měla docela nabitý program, já jsem dneska stihla nový nechty a ještě jsem měla dneska webinář, takže jsem u toho musela sedět. A nakonec jsme si řekli, než zase zítra to řešit, že to vlastně zvládneme dneska úplně v pohodě. No a první, co musím říct, já teda doufám, že zvládnete můj domácí svetr, protože už nechci se jako převlíkat do něčeho, ale říkala jsem si, že aspoň nahodím nějakou eskortinku. A musím vám teda ukázat tuhle tu krásku. Je to, no tak pojď. Je to tahle ta kráska, je to L'Oréal Intense Volume Matte 187 Le Fuchsia Libre. Za prvý, skvěle se s ní jako pracuje, krásně jako jak má ten tvar, tak úplně hezky se s ní jako kreslí. Já jsem ji dostala od Marty Racko v rámci naší schůzky a teda ten odstín je nádherný. Tak to je první, co vám musím ukázat. No, ale zpátky teďka k tomu nákupu. My teda byli v Actionu a v DMku, protože z jednoduchého důvodu. Moje babička měla teďka ve středu narozeniny a tímhletím mi teda ještě zdravím, protože ona vždycky kouká, Týna ji vždycky pouští mě na televizi u nich. Takže babi, zdravím tě moc, ještě jednou všechno nejlepší dodatečně. A já jsem chtěla pokoupit nějaký věci, takže tím, že ona to vlastně neuvidí před těma narozeninama, tak je to úplně ideální, protože tenhleto video vyjde vlastně až jako příští týden, protože na tento týden, kdy to teď natáčím, mám ještě jako přetočeno. Je to složitý, nebo respektive dneska je kolikát. Dneska je 24. dubna. Zítra vám vyjde herní video, co jsme dělali s Kájou. A tohle to si nechám až na ten další týden, jo? Takže aby jsme to měli trošičku srovnaný, proč to vlastně říkám. No a byli jsme v Actionu a samozřejmě to nezůstalo jenom u nějakých dárkových drobností, ale koupili jsme tam prostě nějaké věci navíc, samozřejmě klasika. Tak, co tady máme, jo, Kája chtěla asi nějaký propisky, co tak vidím, tak tam bral tady tuhletu trojičku, modrá, černá, červená, tady ty věci, oni tam mají prostě dobrý a za pár korun. Já jsem neodolala teda tady zase trojici, nebo trojici, je to 8 kusů tady těch černých fixů, když to tak řeknu. Je to sada jemných popisovačů a je to od žádná 0,03 mm, což je fakt úplně taky to maliličký, až po 2,0 mm. Takže takhle to vypadá, když se na to podíváte. Bo to úplně nejmíň po nejsilnější a to se určitě hodí mě na výtvarku určitě a Kájovi případně samozřejmě taky na nějaké věci. Potom je skvělá určitě tato věc, to je ta izolačka. Ona je teda totiž taková mléčná. Není průhledná, ale je super. Úplně skvělý je tady to udělátko, kterým vy si to korigujete. Takže za mě tady to je jako výborný a já to tady mám, myslím, doma taky. A co ještě dál? Jo. Moje oblíbené, já tomu říkám gumicuky, to už jste ode mě slyšet mohli. Jsou to tady tyhle ty vlastně, jak oni tomu říkají, svorkový, taky ty pásky. Oni tomu říkají jak v češtině? Úchytky na káble. Stahovací pásky. Má to název stahovací pásky, já tomu říkám gumicuky, prostě. To jsou moje gumicuky a máme jich doma spoustu. To je věc, která je prostě využitelná na všecko možný a je to prostě skvělý, takže určitě doporučuju. Tady to celý velký balení, to si pamatuju, jich tam 50 kusů stálo 25 korun. Takže pápecka a u nás to je věc, která se nestratí. Tak, potom... Jo, to chtěl Kája, má dva kusy a je to takový tenhle ten jako organizér na kancelářské věci, protože má ve škole samozřejmě svůj kout, kde má nějaké věci a chce to mít zorganizovaný, tak si tam bral tady tyhle ty dva plastové organizérky, tady ty pořadače, takhle, který se dávají na sebe a jeden teda stál 45 korun, jo, takže tady tyhle ty plastáky. Samozřejmě nebyla by návštěva Actionu, aby neproběhla zásobovačka. Na první dobrou, jak jsem je tam viděla, říkám ber, ty musíme mít, protože už tady mám jenom jednu.
A prostě tohle tady mizí u nás. Miluju ty cibulový omáčky, prostě jsou výborný. A teď tam měli dodělaný zásoby. Takže super, jakože měli skladněno hezky. A rovnou u toho to vybíral Kája, měli ještě jiný omáčky, protože samozřejmě jako sice počasí na to nepadá, ale grilovací sezona by už mohla být. Tak takovýhle omáčky, jmenuje se to Big Jeff. Jsou to teda Barbecue Master a tohle to je teda Hamburger Sauce. A tohle to je Smoky Barbecue. Takže ty tam měli, ta cibulová, ta byla zase nějak kolem 55 korun a tahle tam myslím kolem 39. Ta je tam menší, má to 250 ml. Tak jsem zvědavá, ale věřím, že ty omáčky budou dobrý. A potom já jsem tam vzala, a to už jsme měli, je to dressing na salát a je to mustard honey. Je to vlastně taková ta hořčično-medová omáčka, nebo zálivka, a ta mě teda moc chutná. Ta je výborná. My jsme měli i tenkrát, jsme brali dvě, brali jsme jakože na Cezar dressing a tady tu hořčičnou, a tu jsme měli vypotřebovanou fakt jako brzo, protože je fakt moc dobrá. Já jako vím, že si ji můžete udělat doma, jo. Ale mně se líbí tato varianta, že už to máte prostě připravený. Chcete si dát rychle salátek, tak prostě zakápnete, hotovo, takže super. Tak to mě chutná, to je fakt jako výborná, to můžu rozhodně doporučit. No, když jsme u toho jídla, tak původně já totiž vždycky mají v Actionu takovou krabičku, takovou jako, není jako pravidelná, a jsou to belgický pralinky a jsou to takový, jak tomu říkám, taky hovínka, jsou to prostě jako čokoládový. Jsou ještě jako obalený v takovém tom čokoprášku, když to tak blbě řeknu. A je to fakt jako výborná čokoláda. Fakt jsou to taky ty belgický pralinky. A babi je má hrozně ráda. A já je vždycky, když takhle měla nějaký Vánoce, narozeniny, cokoliv, tak jsem je vždycky pořizovala. Takže jsem měla samozřejmě v plánu, tím, že bude mít narozeniny, že je pořídím, protože prostě je vždycky máj. No co si myslíte? No samozřejmě je dneska neměli. Prostě, to je jak na schvál, jo? Protože fakt vím, že to je fakt výborná ta čokoláda, že jako nešlápnu vedle, že to je fakt jako dobrý, že to má ráda, no takže jsem byla jako zklamaná, tak jsem vymýšlela co. Ale ona má teda ráda, i když třeba se kupovaly milky, tak jako milku čokoládu, tomu nic neskazíte. A mně se líbila tady ta varianta, že tam měli takovou tuhle tu mixle, že tam máte všechny ty druhy, klasickou čokošku s voříškama, jahody, mléčnou, a máte tam prostě takovýhle výběr. Jsou to čtyři ty varianty, já nevím, kolik tam toho přesně jako je na množství, ale tak jsem jí vzala aspoň tohleto, protože to vím, že je taky dobrý, nechtěla jsem jako experimentovat s nějakýma tam jinýma bomboškama, takže jsem vzala to. Potom mě Ditka posvětila, že by bylo fajn nějaký sprcháč, tak jsem rovnou vzala nějaký pořádný balení. A tady to, já tady totiž mám aloe vera a hrozně hezky to voní a je super ten sprcháč. A ono to vypadá jako, že to je jako DAF, ale ono to je Dermomet s hyaluronic acid, takže s kyselinou hyaluronovou. A je to vůně iris, tady ta kytička. A musím teda říct, já jsem to tam zase očmuchávala všechno, že to voní fakt nádherně. Je to takový mléčno-květinový, jo, není to úplně přehnaná vůně těch kytek. Je to takový mléčný, hrozně jako příjemná vůně. Takže tohle to jsem jí vzala, ten velký sprcháč má to kolik, 750 ml, tak to nějakou dobu určitě vydrží a to mě teda vonilo moc. Pak mají právě aloe, ta taky voní moc dobře, a nebyla jsem si jistá, jestli jí aloe nevadí, tak radši jsem sáhla po iris. A pak měli orchidej, ta taky není špatná, ale zvítězil iris. Tak, potom samozřejmě jsem neodešla bez polštářku pod oči. A já jsem vzala taky jedny i babičce na zkoušku, takže jsem vzala tady polštářky pod oči. Pokud je ode mě neznáte, prosím vás, tyhle jsou nejlepší polštářky pod oči na unavený, oteklý oči, prostě když potřebujete jim dodat šťávu tomu očnímu okolí. Hlavně nejsou gelový, ale jsou jako plátínkový, jako když máte masku. Perfektně držej na místě, nikam se nehejbou, prostě nemusíte se bát ohejbat hlavu a tak, že vám to někam sklouzávalo. Jsou krásně tak jako navlhčený, jemná vůně té okurky a prostě tohle je jako můj mega oblíbenec.
Já moc děkuji Janičce, mý kolegyni, která mě na ně upozornila tam, protože předtím jsem je nějak úplně ignorovala. A od té doby mě kupuju furt. V té krabičce jsou čtyři pytlíky, kde vlastně jsou ty, ty poštářky. A je to geniální, takže za mě úplně super. Pak jsem si říkala, že vezmu i nějakou svíčku a ta teda mě moc voněla, vypadá moc hezky. Je to takováhle svíčka, která má ten korkovej vršek. Je to Summer Garden, Blackcurrant, Lemon Apple, White Rose, Violet, Ozone, Helioptron, Musk a Sandalwood. Home Fragrance. A tohle to teda moc hezky voní. Je to taková příjemná, jemná vůně, nic vtíravýho. Hezký prostě jakoby shluk vůní. Tohle se povedlo. Protože jsem říkala v nějakém jednom z posledních action haulů, že mám poslední dobou docela problém vybrat vůbec nějakou svíčku. Že mi málo co tam voní, ale tentokrát teda já jsem sáhla po týhle a na první dobrou říkám, jep, to je ona. A když už jsme u toho narození nového dárku, tak samozřejmě není na to koupit nějakou taštičku, do které všechno uložíte. Já jsem ji teda kupovala ještě poukázku nabitou do DMK, protože to mi taky dávala tip Dita, že určitě potom, protože babi jede do lázní v září s kamarádkou, tak aby se tam mohla ještě tak něco ještě pořídit, takže jsem mi pořídila tady poukázku a nebo pořídila, já to říkám v jednotném čísle, protože to říkám teď já vám, ale pořídili jsme samozřejmě s Kájou společně jako dárek. No a hele, měli tam takovouhle nádhernou tašku. To teda musím říct, že ten výběr těch tašek v tom actionu výborný, co se týče těch různých dárkových. A tohle je fakt nádherná. A zase ta cena byla úplně jako super. To kdybyste kupovali v nějakém Albi, tak za to dáváte Myland. Je tam takhle cedulička for you. A jestli se nepletu, tak tady bude podle mě ještě i jako právě kartička, jako přání. To znamená, já ji to pak nadepíšu tím mým nějakým. Jsem dlouho netrénovala kaligrafii, to bude něco, musím si to zkusit. Tak tím písmem kaligrafickým hezkým a takovouhle krásnou taštičku. Měli i s takým tím listem toho ženšenu, taková byla růžovo-zlatá, pak ještě nějaký jiný barvy, no fakt jako opravdu výběr krásný a tady to je fakt jako nádherná. Takže věřím, že i taštička udělá radost. No a pak už tady mám sled poslední dvě věci, jenom zahradnický. Ha. Musím teda říct, že tady z toho mám velkou radost. Je to prostě skvělá obří lopata na hlínu prostě, protože já tam jsem jí pidi lopatičky, žádnou jako lopatou obří to nadávat nebudu. A tohle, když potřebujete prostě jenom jako nadat do něčeho, tak nemáte čím. A tohle je fakt jako pěkný, takový poměrně pevný. Asi kolem 45 korun stála a opravdu jako je velká, což je super, takže mám velkou radost, že vždycky, když kupujem tu hlínu v těch pytlích, tak prostě budu mít pořádnou žicu na to. Takže takovouhle lopatku velkou, tak tam mám velkou radost. No a pozor, hřeb celého nákupu přijde teď. Tato věc má takový malý příběh. My, když jsme byli o jarních prázdninách v Polsku, a vraceli jsme se úplně narvaný s nákupem asi všem domů. Tak jsme se stavovali v actionu, aby jsme koukli, co mají Poláci v actionu, jestli mají jiný výběr, jiný ceny a tak dále. To jsme tak jako vykoumali, tak ty ceny byly o něco nižší než u nás v actionu, ale vlastně ten sortiment byl podle mě na 95-98% stejný. No a my, když jsme tam byli, tak tam bylo něco, co mě zaujalo, protože a to bylo strašně roztomilý a já mám vždycky spojenou zahradu prostě s trpaslíkama. My máme nějakého velkého trpaslíka vlastně na zahradě, máme tam i malého trpaslíčka a prostě nějak tady tenhle ten český kýč těch trpaslíků mně se líbí a líbí se mi, když jsou prostě na té zahradě nějaký sošky, je to tam tak jako dozdobený, což vy určitě víte, pokud mě sledujete už nějakou dobu a sledujete moje zahradní vlogy. No a já jsem právě v tom Polsku tam potkala trpaslíka. A můj nějaký rozum a to, že jsme narvaný a tak, a on mi řekl, že teda trpaslíka tam nechám, že budu jako rozumné děvče a nebudu trpaslíka vozit domů. No nicméně o pár měsíců později jsme dneska byli v tom actionu, tak jsem tam tak koukala. A koho tam nevidím?
trpaslíka. Tak jsem si řekla, že těch 250 korun do něj prostě investuju. A je to takovejhle trpaslíček. Je to strašně roztomilý, řekněte, prostě je to fakt krásný. Největší sranda je, že ještě je to jako truhlík. To znamená, vy tam můžete určitě něco zasadit. A je to takovýhle roztomilouš, který si hoví s kloboučkem. A je to hrozně hezky udělaný prostě. A já jsem neodolala, říkám prostě, je nám souzena ta cesta, aby jsme prostě spolu tady fungovali a byli. Takže 250 korun jsem ho tam prostě nemohla nechat. Měli tam i žabky nějaký a i jako se solárníma očima a budhu tam měli zase hlavu, ale prostě tato roztomilost vyhrála a splnila jsem si takový jako sen z toho, že jsem ho nechala v Polsku, tak jsem si ho vzala teďka. Takže já a trpaslík, trpaslík a trpaslík vás tímhletím ještě zdravíme jednou. Doufáme, že se vám tenhle ten rychlý action haul bude líbit. Zase jsou tam třeba nějaký jiný typy než obvykle. A určitě mi dejte vědět, jestli jste si třeba něco kupovala vy za poslední dobu. My jsme tam dneska pomáhali jedný paní vybírat trulík, protože je potřeba zkusit, jestli se dá pověsit na vozík. A jak to funguje, když to dáte na zábradlí, tak jsem jí právě tam radila, protože jsme měli tyhle ty truhlíky a tak. A mají tam toho spoustu prostě pěknýho, koukali jsme i na nějaký ty kamery a podobně. Takže věřím, že zase příští návštěva proběhne v nějaký době určitě a zase tam něco pořídíme, protože prostě to je action, no. Vy sami víte, vy co tam jezdíte, že prostě...